Až do konce dubna můžete hlasovat v anketě dopravního podniku o tom, jak byste chtěli sedět v soupravách pražského metra. Při cestování metrem raději sedíte nebo stojíte? Sedíte-li, v jakém směru nejraději? Když sedíte na jednosedačce, o co se opíráte? Tyto a další otázky nyní pokládá dopravní podnik cestujícím v rámci ankety na svém webu. Cílem je zjistit právě názor cestujících, podle kterého by se pak sedačky mohly otočit a později i plánovat v nových soupravách na linkách C a D. My jsme vlastně někdy před rokem zkušebně otočili sedačky, určitě to znáte, když máte v metru tři sedačky, to znamená dvě a proti jednu, tak většina lidí vlastně na té jedné mnohem raději sedí bokem a nám přišlo vlastně logické ty sedačky otočit, proto jsme otočili, aby si to ty lidi mohli vyzkoušet a v návaznosti jsme vypsali anketu. My jsme se s kamerou do metra vydali také a na otázky z ankety jsme se zeptali přímo cestujících. Jaké místo si vyberete, které je pro vás nejkomfortnější? Ideálně po směru jízdy, protože jsem na to... A nebo nějaký, který je vlastně kolmo na jízdu, ale málo kdy si sedám proti směru jízdy. To mi nedělá úplně dobře. A když si vyberete tu sedačku, která je vlastně sama, tam hned u dveří, tak si radši sednete teda nohama ve směru jízdy, nebo si je vystrčíte jako do uličky? Vystrčím si je do uličky. Ráda mám ty na kraji, jako jsou dvě sedadla a potom jedno oproti, tak ráda mám to, které je to samotné a... A pokud si sednete na toto místo, radši sedíte ve směru jízdy, nebo si sednete bokem s nohama do uličky? Asi bokom do uličky. Proč je to lepší? Protože většinou, keď sedím, tak nesedím dlho, takže potom aj skoro vystupujem, čiže sa mi tam nechce sedieť a už som pripravená vystúpiť rovno. No, mne je to v podstate jedno. Ja spíš niekde u dveří. Takže třeba to jedno místo, které je hned u dveří, a pokud si na něj sednete, sedíte radši po směru jízdy nebo si dáte nohy do uličky? Radši po směru. Jedna sedačka proti směru. Tak ty, které jsou, jak se sedí, tak na boku. A pokud si tady sednete, máte radši nohy ve směru jízdy nebo si je vystrčíte do uličky? Do uličky. A radši vedle někoho nebo na jedno sedačku? Radši sama si sedám. A vy jak to máte? Taky si radši sednu sama, pokud je to možné. A preferujete spíš ty měkké polstrované sedačky, nebo byste radši třeba dřevěné nebo plastové, jak jsou v tramvajích? Spíš ty měkké. A vy? Taky. Anketu najdete na stránkách dopravního podniku a díky pokrytí signálem ve všech stanicích metra ji můžete vyplnit třeba po cestě. Čas máte do 30. dubna. Marek Tereba, Televize Praha.